Je právě březen roku 1948. Britský vojenský vlak opouští Berlín a zastavuje v sovětské zóně okupovaného Německa. Mělo jít pouze o běžnou kontrolu stráže Rudé armády. Před pouhými 3 lety spojenci společně dobyli Berlín. Američané a Britové ze vzduchu. A Sověti posléze zlomili německý zoufalý pokus o odpor brutálním pozemním útokem. Dnes večer se Sověti navzdory všem dohodám rozhodli, že budou kontrolovat každého cestujícího a ostatním tak stále více komplikují průjezd svou zónou. Britové odmítají přistoupit na sovětské požadavky. Pokud se nemohou pohybovat volně, nebudou cestovat vůbec. Vlak se vrací do Berlína. Od roku 1945 leží Berlín hluboko v sovětské zóně okupovaného Německa. Se západem ho spojuje pouze silnice a železnice. 4 mocnosti, Spojené státy, Británie, Francie a Rusko, každá dohlížejí na svou část města a mají na starosti životy milionů lidí. Bývalé nacistické hlavní město dělí na jednotlivé sektory pouze čáry vyznačené na silnici. Celé město je zanedbané a představitelé mocností se nemohou dohodnout, co s ním. Západ chce obnovit německé hospodářství a oživit obchod, zatímco východ chce v rámci své zóny zavést komunistické plánování. Nicotu mezitím stihl vyplnit černý trh, který přispěchal se svou vlastní měnou. Spojenecké bezpečnostní síly zatím volí vyčkávací taktiku. Sam Young, vojenský policista ze Středozápadu, viděl na vlastní oči následky války. Všude okolo nebylo vidět nic jiného než naprostá zkáza, kamkoliv jste se podívali. Bylo to strašné. Zcela se to vymykalo chápání 18-letého kluka. Nikdy předtím jsem nic takového neviděl. Celé městské čtvrti se ocitly v troskách. A taky jejich odklízení bylo hlavní náplní práce. To, z čeho byl mladý Američan v šoku, už bylo pro Berlíňany dlouho běžné. Ale v očích mladé Sibylle Greaseové, která pocházela ze severu země, hlavní město stále nestratilo svou přitažlivost. Bylo těžké sehnat podnájem. Spousta domů byla zničených. Byl to opravdu smutný pohled. Ale ne tak smutný, jako na mé rodné město. Pro mě byl Berlín metropole a vše, co jsem v něm viděla, bylo nové. Zatímco se Berlíňané a jejich okupanti ze stávající situace snažili vytěžit co nejvíc, ti mladší měli jinou starost. V poválečných letech byl v zemi stále nedostatek jídla. Zatímco se okupanti snažili získat si srdce místního obyvatelstva, stal se tento faktor důležitějším než jiné. Nejlepší byla sušenková polévka, kterou nám vařili Američané. Na jídlo jsme měli malé bandasky. Některé byly svíčkem, některé ne. Ty se naplnili jídlem a odnášeli se domů, mamince, bratrům a sestrám. Někdy to bylo jediné teplé jídlo za den. Německo však z životního minima nemohlo žít věčně. Josef Stalin začal v Moskvě usilovat o to, aby získal plnou moc alespoň nad svou polovinou Německa. Přítomnost západních spojenců v Berlíně mu byla trnem v oku. Obtěžování bylo běžně na pořadu dne. Berlínu vládla spojenecká komandatura. Kvůli západním silám Sověti nemohli v Berlíně zavést komunistický systém plánování jako jinde ve své zóně. Rusové nebyli přesvědčeni, že spojenci plánují spiknutí za jejich zády. 16. června se vzdali účasti v komandatuře a prohlásili ji za nezákonnou. Jejich obavy byly oprávněné. 20. června vydali spojenci v západním Německu novou měnu, německou marku.
23. června Sověti oznamují, že ve své zóně a v Berlíně udělají totéž. Západním mocnostem už se ale mezi tím do města podařilo propašovat 250 milionů marek. Tento závod tedy Sověti prohráli, ale připravili se na protiútok. Je 23. června 1948 a tajný rozkaz vydaný před 6 dny se dočkává svého naplnění. Za Úsvitu 24. června je Berlín odříznut od západu. Autobusová ani železniční doprava nefunguje z důvodu nutných oprav. Je zastaven přísun uhlí i potravin. Moje maminka z toho byla velice nešťastná. Řekla, nemáme teď co jíst, zablokovali nás tu. Nevěděla jsem, co znamená slovo blokáda, ale používalo se hned od začátku. A také nikdy nezapomenu na slova své babičky. Ale jen do té doby, než se vypořádáme s Rusy. Elektrárna, která dodávala energii do Berlína, byla na východě. Připomínalo to zatmění slunce. Nikdo nevěděl, co se děje, dokonce ani Američané. Ptali jsme se jich, co budete dělat? A oni odpověděli, balíme to tady. V Berlíně bylo 20 000 amerických, britských a francouzských vojáků. Šlo pouze o symbolickou účast. Vojáků bylo dost, aby dohlédli na pořádek v rámci spojeneckých sektorů, ale zdaleka nestačili na obranu proti sovětskému útoku. Za Atlantikem byl prezident Truman právě uprostřed své volební kampaně. Očekával, že volby prohraje. Sovětům však odpověděl přímo. Aby byl svět znovu bezpečný, je třeba učinit přítrž sovětským obstrukcím a agresi. Zpět v Bílém domě mu však agenti tajných služeb podávají zdrcující zprávy. Berlín má dostatek jídla na pouhých 630 dní a uhlí na 45. Truman není schopen město bránit. Ale kdyby se z něj Američané stáhli, utrhla by si tím jeho země ve světě ostudu a on už by ve své znovuzvolení nemohl ani doufat. Generál Lucius D. Clay, Trumanův vojenský guvernér v Německu, navrhl, aby se využilo Stalinovy slabiny. Plánoval na silnici do Berlína vyslat ozbrojenou kolonu. Truman věděl, že by to znamenalo bezprostředně hrozící válečný konflikt, který si žádná ze stran nemohla dovolit. Rozhodl, že Američané město neopustí. Zůstáváme v Berlíně. Stop. Existovalo jediné řešení. Rusové nad Berlínem neuzavřeli vzdušné koridory. Pokud by chtěli zastavit spojenecké letouny, museli by je sestřelit. A tím se Rusové ocitli pod tlakem. Nikdo však nevěděl, zda je možné ze vzduchu zásobovat potravinami a palivem 2 miliony lidí. Jediní, kdo mohli tuto otázku Američanům zodpovědět, byli Britové. U nich už systém přídělů fungoval 10 let. Vše se podařilo propočítat během pár dnů. Příděl činil 1700 kalorií na osobu. Veškeré potraviny, pokud možno v prášku či dehydrované, aby se daly snáze přepravovat. To v praxi znamenalo 1500 tun jídla denně a dále 2500 tun uhlí a benzínu. Celkem tedy 4000 tun denně. Na tažného koně tehdejšího západního letectva, letoun C-47 Dakota, se daly naložit 3 tuny. Z racionálního hlediska, což si uvědomovali jak spojenci, tak i Rusové, nebylo možné úkol zvládnout. I tak se však se vzdušnou pomocí začalo. První lety byly velkou podívanou a zprávy o nich živě vysílala rozhlasová stanice RIA z berlínské rádio v americkém sektoru. Tisíce Berlíňanů se chodili dívat na létající čluny britského královského letectva, které lenivě dosedaly na hladiny jezer ve městě. Přiváželi sůl, což žádný jiný typ letadla nedokázal, jelikož by mu zrezivěl trup. Berlín si zvolil svého starostu, Ernsta Reutera. Byl to bývalý komunista, ovšem Sověti ho z úřadu sesadili. Nyní svolal shromáždění, aby uklidnil zmatené spoluobčany a pozvedl jejich morálku.
Berlín nebude dalším městem na sovětském seznamu. Uděláme vše proto, abychom zastavili tyto lidi, kteří z nás chtějí udělat otroky. Otroky za vlády jedné strany. Generál Clay položil Reuterovi klíčovou otázku. Vysvětlil mu, s jakými těžkostmi se obyvatelé budou muset vypořádat, alespoň tedy zpočátku, a jasně řekl, že nemůže zaručit, zda se to vůbec podaří uskutečnit. Dosud se nikdo nepokusil zásobit město ze vzduchu. Otázkou bylo, zda to Berlíňané tak brzy po válce vydrží. Reuter na to odpověděl velice jednoduše. Vy se postarejte o vzdušnou pomoc, já se postarám o Berlíňany. Americká a britská dopravní letadla se do Německa slétají ze všech koutů světa. Do Berlína se začínají dovážet vejce a mléko v prášku, mouka a uhlí. Poručík Gail Halvorsen tehdy sloužil na základně mobil v Alabamě. Žilo se mu tam jako v bavlnce. Měl jsem z brusu nový čtyřdveřový Chevrolet. Bylo to těsně předtím, než se začalo se vzdušným zásobováním počátkem 48. roku. Měl jsem se tehdy skvěle. Pozval jsem dívku na rande, vyzvedl jsem ji tím autem a jí se to samozřejmě hrozně líbilo, jak by ne. Když mi zavolali ohledně vzdušné pomoci, neměl jsem čas s tím autem cokoliv udělat. Tak jsem ho jen zaparkoval pod Borovicemi na letecké základně v Brooklyn, vzal jsem si klíčky a ten vůz jsem tam nechal. Už jsem ho pak nikdy neviděl. Když Halvorsen letěl nad nepřátelským územím, bylo slitování tím posledním, na co v tu chvíli myslel. Moc jsem s Němci zrovna nesoucítil. To všechno začal Hitler. Ten způsobil všechen ten zmatek, ve kterém mi zastřelili kamaráda. Dodnes nevím, kde je, jeho tělo se nikdy nenašlo. O Němcích jsem tedy nesmýšlel v dobrém. Také Berlíňané se chovali obezřetně. Zvuk letounů nad hlavami v nich vyvolával příšerné vzpomínky. V našem bytě jsem zažila mnoho náletů. A najednou tu ten zvuk byl znovu. Zvuk letadel, která přelétávala přes budovu. Zase jsem se začala bát, že nás budou bombardovat. A pak Halvorsen poprvé přistál na berlínském letišti Tempelhof. Vezl jsem na palubě 9 tun mouky. 9 tun mouky. Přistál jsem na Tempelhof a byl jsem zvědav, jak ti nadlidé budou vypadat. Po vší té propagandě, kterou si za ta léta vybudovali, jsem se s nimi měl setkat. Pak se otevřely zadní dveře mého letounu a dovnitř do jeho zádi vešlo asi 8 Němců. A ten první z nich vlastně... Ti první 3 nebo 4 ke mně napřahovali ruce a měli slzy v očích. Nerozuměl jsem, co říkali, ale okamžitě jsem věděl, jak se cítí. Dívali se na tu mouku, pak zpátky na mě, jako bych byl anděl spadlý z nebes. V Moskvě byl Stalin mezitím přesvědčen o tom, že vše je jen otázka času. Byl si jist, že Západ nedokáže krmit město ze vzduchu. Truman se rozhodl učinit gesto, aby dokázal, že to spojenci myslí vážně. Vyslal do Anglie 60 bombardérů typu B-29. Nikdo nevěděl, zda nenesou i jaderné zbraně. Truman už je použil i dříve a Sověti žádné vlastní nemají. Tlak na piloty zásobovače roste.
Množství zásob proudících do Berlína se zdesetinásobilo, ale ani to nestačí. 26. června se podařilo přepravit pouze 90 tun. O dva týdny později už je to 1000 tun denně, ale stále dosahují pouze pětiny životního minima. A organizace je jeden velký chaos. Přilétal jsem na Tempelhof ve velmi špatném počasí. A najednou z ničeho nic letěla na tomtéž radiálu v protisměru jiná C-54 ve stejné výšce jako já. Skoro jsme o sebe škrtli vrtulemi. Viděl jsem tomu pilotovi přímo do očí. Nejdřív jsem uslyšela neobvyklý zvuk motorů. Pak najednou ztratili výšku, srazili se. A pak už bylo jen ticho. Byla to první nehoda z mnoha. Nebe bylo přeplněné a stroje i piloti přetížení. Vyřešení problému vyžadovalo organizačního génia. 28. července 1948 přilétá do Berlína generál William Tanner. Během druhé světové války přelétala jeho dopravní letadla přes Himaláje, aby v Číně zásobovala protikomunistické síly. Záchrana Berlína by neměla být těžší. Tanner navrhl, aby každý ze tří vzdušných koridorů, jež spojenci využívali, byl jednosměrný. Dva vedli do města, jeden ven. Letadla měla létat s 3minutovými rozestupy souběžně v 5letových hladinách. Za jasného dne mohl pilot vidět jiný letoun nad sebou, pod sebou, před sebou i za sebou. Chci tomu dát rytmus, tvrdil Tanner, tak pravidelný, jako mají bubny v džungli. Cíle je brzy dosaženo a pak je dokonce překročen. Denně se uskutečňuje přes 1500 letů a dováženo je přes 4,5 tisíce tun materiálu. Nyní už vyložení jednoho letadla zabere pouhých 7 minut a na zemi stroje nestojí déle než půl hodiny. Na přistání má pilot pouze jediný pokus. Pokud se mu to nepodaří, vrací se plně naložený na západ. Tanner rovněž trvá na tom, aby se piloti na zemi od svých strojů příliš nevzdalovali. Zajišťuje, aby byla káva a teplé jídlo k dispozici přímo na přistávací a vzletové dráze. Nebylo to jen o kávě nebo hamburgerech. Já jsem například pil horkou čokoládu, ale on v tom bufetu zaměstnával krásné německé slečny. Moc se mi tam líbilo. Věděli, že s nimi nemůžeme chodit, nebyl čas. Chovali se velmi přátelsky. První, co jsme od nich dostali, byl krásný úsměv a pak teprve jsme se starali o hamburgery nebo čokoládu. Sověti do vzdušného zásobování nemohli přímo zasahovat, ale bránili se zanícenou propagandou. Neslyšeli jsme to už někdy předtím? Jen si vzpomeňte. Bylo nebylo a naši dobrodinci přiletěli s bombami a luminoforem. Britové zvolili jinou taktiku. Už není noc, ale ještě ani ráno. S východem slunce se bombardéry připravují na svou cestu. Ano, bombardéry. Původně to byly poslové smrti, ale nyní v roce 1948 slouží k zachování života a svobody. Američané však mají tajnou zbraň. Rozhlasovou stanici RIAS ovládá CIA. A rádio hraje všechnu hudbu, kterou nacisté na 12 let zakázali. U zrodu lásky západního Německa k Americe stojí jazz, swing a country. Toto okouzlení potrvá celou jednu generaci. Také Sověti tasí své mocné zbraně.
Ale tancování kozáčka nedokáže zahladit stopy po hrůzách sovětské invaze v roce 45. Berlíňané ve Stalinovi nikdy nespatří nejlepšího přítele Německa. Přímo v Berlíně se vše začíná vyostřovat. 6. září komunisté z východního Německa obkličují městskou radnici, aby zabránili volbám, o nichž ví, že je prohrají. O 3 dny později nabádá Rias obyvatele západní části k odvetě. Achtung, Achtung, hier ist Rias Berlin. Davy se shromažďují u Brandenburské brány, nedaleko Říšského sněmu, vybombardovaného německého parlamentu. Vzdušné zásobování sice doposud fungovalo, ale západní Berlíňané se děsí toho, že je spojenci prodají Rusům. Ernst Reuter hovoří ke čtvrtině obyvatel města, k 500 000 lidí, a je to jeho životní projev. Lidé z celého světa, lidé Ameriky, Anglie, Francie. Pohleďte na toto město a jeho obyvatele. Neopouštějte je. Nesmíte je opustit. Povzbuzen Reuterovou řečí se Dav vydává do východního sektoru o pár set metrů dál za Brandenburskou bránu. Kdo si strhává rudou vlajku, posvátný symbol ruského vítězství? Někteří jsou raněni. Jednoho demonstranta zabíjejí sovětské kulky. Rozhněvaný Dav si bere na mušku východní policisty. Měsíce bezmoci, strachu a hněvu si vybírají svou daň. Děti si ale po celém městě dál bezstarostně hrají. Děti to berou pouze jako hru, ale pro spojence je to znamení, že si na svou stranu získávají mladou generaci. Také na letišti Tempelhof přitahuje skutečná vzdušná pomoc dětí jako magnet. Po obvodu dráhy se zhlukují kluci, kteří čekají na letecký speciál. Zakýval jsem s letadlem z křídla na křídlo a oni se mohli zbláznit. Pořád vidím, jak natahovali ruce k obloze. Byli do toho prostě blázni. Halvorsen začal dětem na padáčcích schazovat sladkosti. Brzy se z toho stal ten největší převrat ve styku s veřejností. A Gail Halvorsen byl jeho hrdinou. Než mě začaly sponzorovat velké továrny na bonbony, posílali mi je americké děti. Posílali také peníze, abychom je mohli na základně směnit za věci, které jsme pak schazovali berlínským dětem. Tak to celé začínalo. Jedna malá dívenka ale měla zvláštní přání. Říkala jsem mu čokoládový strýček a napsala jsem mu: milý čokoládový strýčku, co létáš každý den přes Friedenau, prosím, schoď jeden padáček také nad zahrádkou s bílými slepičkami. Přestali nám nést vajíčka. Myslí si, že si jestřáb už nic nenesou a také jim vypadává peří. A na konci toho dopisu napsala: schoď padák tam, kde uvidíš bílé slepičky. Pokud k nám ten padáček schodíš, nebudu se zlobit, když nějakou trefíš. Tvoje Mercedes. Řekl jsem kamarádům, kteří ty sladkosti schazovali: až půjdete na přistání na Tempelhof, pusťte to na konečném přiblížení nad těmi bytovými domy, až je uvidíte. Musíme se strefit na Mercedes. No,
Nestrefili jsme se. Čokoláda byla fajn, ale důležitější byl ten dopis. Odepsal mi. Já napsala jemu, takže jsem logicky očekávala odpověď. Pořád ten dopis mám, bylo to nádherné. Drahá Mercedes, kdybych nad Friedenau párkrát zakroužil, jsem si jist, že bych zahrádku s bílými slepičkami nakonec objevil. Bohužel na to nemám čas. Doufám, že ti tyhle sladkosti udělají radost. Tvůj čokoládový strýček Gail Halvorsen. Můj otec létal jako pilot ve válce a pak se začal pohřešovat. Viděla jsem v tomhle čokoládovém strýčkovi svého tátu, který mi tak ukazoval, že tam někde pro mě pořád je. Promiňte. Je říjen 1948. Zásobovací lety pokračují ve dne v noci. S blížící se zimou ale bude potřeba více jídla a také poptávka po palivu prudce vzroste. Generál Clay pořádá tiskovou konferenci. Z Berlína se nenecháme vypudit. Budete schopni Berlín zásobovat vzduchem trvale? Dodávky navýšíme a budeme v nich pokračovat po dobu neurčitou. Aby dostáli svým slovům, zaměstnali spojenci 18 000 Berlíňanů, z toho polovinu žen, aby za pouhé 2 měsíce postavili nové letiště. To však nestačilo. Letecká pomoc hladoví jak po lidech, tak i po materiálu. Bývalý pilot bombardéru Ken Slaker je povolán do služby z civilu tráveného ve Spojených státech. Původně měl zajišťovat pozemní zpravodajskou činnost, ale je nucen létat pohotovostně noční lety. Brzy to tak bude běžně. Letěli jsme pouhých 20 minut nad východním Německem, když nám vysadili oba motory najednou. Snažili jsme se je pomocí nouzových postupů znovu nahodit, ale nešlo to. Tak jsme vyskočili z padáky a já si říkal, že je to konec. Když jsem se vzpamatoval, byl už den. A pak jsem zaslechl nějaký hluk. To nade mnou proletělo letadlo vzdušné pomoci, takže jsem věděl, kde jsem. Řekněme, že jsem byl přímo na cestě do Berlína. Uvědomil jsem si, že jsem se ocitl v pěkné kaši. Pak jsem narazil na jednoho Němce. Zeptal jsem se, kde je Fulda. Odpověděl mi, že Fulda je k ničemu. Já na to, že mě by k něčemu byla, protože jsem americký pilot zajišťující vzdušnou pomoc. Okamžitě jsem si získal jeho respekt. Vytáhnul nějaké papíry, byl to jeho propouštěcí list z vězení, kde strávil 2 roky jako americký zajatec. A tak jsme se domluvili. I když riskoval svou vlastní svobodu, vzal Rudolf Schnabel Slaker sebou domů. Udělala jsem něco k jídlu a pozvala ho, aby si vzal taky. Zpočátku nechtěl, říkal, že sami nemáme dost, ale já mu na to řekla, že pokud je to dost pro 2, tak pro 3 taky bude. Byl to velice pohledný muž, upravený jako ze škatulky. Všechno na něm bylo akorát. Uniforma mu sedla naprosto dokonale. Ken se se mnou potom velice hezky rozloučil a můj muž také. Objali jsme se a řekli jsme si, doufejme, že to dobře dopadne. A já na to, odříkejte si rychle Otčenáš a bude to dobré. A on na to, musíte si ho rychle odříkat i vy, teprve pak to dobře dopadne. Schnabel kontaktoval převaděče, kteří lidem pomáhali v útěku na západ. Řekli nám, že se musíme dostat přes hranici, že tam někoho podplatí. Dal jsem jim nějaké západoněmecké marky a tak podplatili východoněmeckého strážce, který sloužil na mostě od 8 do půl 9 a střídal Sověty. Když jsme se vydali přes most, měl jsem srdce v kalhotách. Ten německý policista mířil rovnou k nám. Asi 2 metry před námi se zastavil, otočil se a nevšímal si nás. Byl podplacený. Těsně před hranicí se setkali ještě s dalšími budoucími uprchlíky.
A pak jsme se začali plížit, strašně mě bolela záda. Dostal jsem se do půly toho předělu, když mi v zádech ruplo a já spadl zpátky dolů. A to děvče řeklo, kapitán spadl. Tak se zastavili. Vrátili se pro mě dolů a přes ten hřeben mě přetáhli. Kdyby to neudělali, tak bych tu teď neseděl. Schnabel ale neměl takové štěstí. Na zpáteční cestě ho komunisté chytili a vyslýchali několik týdnů. Nic jim ale neprozradil. Když vzdušná pomoc skončila, Slejkr Schnablovi a jeho ženě Magdaléně pomohl uprchnout z jejich domova na západ. A přišla zima, s níž se Rusové proti nepřátelům dokázali spolčit už dávno v minulosti. Spoléhali na ní, že přeruší i vzdušné zásobování. Nastaly dny, kdy letadla nemohla vzlétat. Vzrůstající nároky Berlíňanů už se nadále nedaly naplňovat vzdušnou cestou. Aby vůbec fungovala elektřina, bylo potřeba velké vynalézavosti. Opatřit si čerstvé maso byla ještě mnohem větší výzva. Babičce se podařilo lapit vrabce. Často kolem našeho bytu létali. Pak mi kus jeho masa naservírovali k obědu. Jen kousíček masíčka a kosti. Věděla jsem, že je to vrabec. A nejedla jsem ho. Východní představitelé zahájili novou kampaň, o níž si mysleli, že ji nikdo neodolá. A sice, že východní Evropa může snadno uspokojit veškeré požadavky západního Berlína po čerstvých potravinách, pokud ovšem západní Berlíňané převedou své přídělové lístky na východ. Od 1. srpna může každá berlínská hospodyně z jakéhokoliv sektoru zaregistrovat svůj potravinový lístek ve skladech sovětského sektoru. Milionům Berlíňanů je tak zaručen jistý příděl potravin ze Sovětského svazu, Polska a Československa. Mnozí vycítili léčku a tak nabídky využila jen hrstka lidí. Pokud jste se ale nezaregistrovali sami, šlo to zařídit jinak. Moje maminka se k tomu lístku nějak dostala a poslala mě do východního Berlína na Alexanderplatz. Byla tam veliká tržnice, vidím ji jako dnes, a tam jsem koupil chleba. Pokaždé, když jsem tam šel, mě maminka skoro na kolenou prosila, abych z něj nic nesnědl. Stydím se za to, ale nikdy jsem nedošel domů bez toho, abych si jednou nebo dvakrát nekousl. Až takový jsem měl hlad. Prostě jsem to nedokázal vydržet. A tak jsem ten chleba nikdy nepřinesl domů celý. V prosinci 1948 se po městě začaly vyvěšovat plakáty zvoucí k novým komunálním volbám. Východní vedení proti nim pořádá takzvané spontánní demonstrace. Komunisté volby bojkotují a ustanovují starostou ruského sektoru svého muže. Prý jen do té doby, než ve městě bude znovu nastolena pravá demokracie. Friedrich Bert následně vládne východnímu Berlínu 19 let. V západním sektoru se volby konají a politické rozdělení Berlína je tak dokončeno. Sověti dosáhli toho, co si nejvíce nepřáli. Ernst Reuter je znovu zvolen starostou. Tentokrát už mu ve výkonu funkce nikdo nebrání. Berlíňané si nepřejí nic jiného než svobodu. Žádná diktatura nedokáže zabránit našim svobodným volbám. Mnoho berlínských rodin jen živoří poté, co byli jejich manželé a otcové zavřeni do sovětských zajateckých táborů. Mezi výpadky elektřiny poslouchají zprávy z rádia.
Moje matka velmi trpěla odloučením od svého manžela a tak pro ní bylo samozřejmě životně důležité dostat se k nějakému zdroji informací, aby se dozvěděla, jak se její muž má. Večer co večer bylo na RIASu, myslím, že vždy v 9:30 po zprávách pravidelné vysílání. Hlásí se vám taktické uskupení proti nelidskosti. Tam vysílali zprávy z různých táborů a jednoho dne, bylo mi tehdy 8 a maminka mě zrovna mila ve vaně, na to nikdy nezapomenu. Také u toho tehdy poslouchala rádio. Pak se ozvalo taktické uskupení proti nelidskosti a ten hlas v rádiu řekl: železniční projektant Günther Richardy zemřel v koncentračním táboře v Neubrandenburgu. Bylo to jako blesk z čistého nebe. Maminka jen vykřikla. Byla to pro ní opravdu katastrofa. Budeme vás nadále informovat. Temná berlínská zima sebou ale nečekaně přinášela i dobré zprávy. Chodit s Američanem bylo něco extra. Všeobecně se mělo za to, že mají peníze, hodně peněz. Byli pohlední, nosili uniformy. Byli to zkrátka atraktivní mladí muži. Choval jsem se přesně tak, jako vždycky. Nesnažil jsem se jí ničím ohromit, udělat na ní dojem. Nejspíš proto mi říkala ten protivný Američan. Ale ve skutečnosti to byla také moje první pořádná schůzka s dívkou. Pro dvoření ale nebyly zrovna ideální podmínky. Bylo to zlé, hrozná zima. Ani jste si nemusel dělat starost, kam odložíte kabát, protože se ani na návštěvách neodkládali. Sedávali jsme k sobě přitisknutí a tak podobně, ale neměli jsme tam moc místa. Její postel nezabrala o moc víc než nějaká přistýlka. Chodili jsme se najíst ven, měli jsme kávu a čokoládu, ale nebylo toho za stolik. Nicméně ano, musím přiznat, že to sebou neslo jisté výhody. Říkali nám, no jo, vy si můžete opatřit balíčky zásob za $12 u proviantního sboru. Kdyby moc nejedla, tak by jí jeden vydržel možná i 2 nebo 3 týdny. Ale jakmile jsem jí přinesl nějakou sladkost, jednou jsem to udělal, na to si dobře pamatuji. Schoval jsem tu dobrotu do spíšky. Když jsem tam druhý den přišel, nebylo tam nic. Snědla celý balíček čokolády najednou, protože tu jsme moc často nedostávali. Ano, byly to opravdu pěkné časy. Byla to hezká doba, ale také velice nejistá, protože sen se mohl vrátit zpátky do Ameriky prakticky kdykoliv. A tak si sem ovšem vážně pohovořil se svým nejlepším přítelem. Povídám mu: Johne, co provedeme s těmi děvčaty? Jsou přece strašně milá. Nemůžeme si přece jen tak odletět zpátky do státu a říct jim jen nashledanou s Bohem nebo tak něco. A on na to: no tak je požádáme o ruku. Tak jsme to udělali a oni řekli ano. A teprve tehdy začala naše velká romance.
Je leden 1949. Britové se konečně chopili možnosti budování vztahu s veřejností, které sebou nesla vzdušná pomoc. Začali využívat svých prázdných letadel k přepravě dětí na západ. John Erwin Eddy, pilot britského královského letectva, se připravoval na noční výlet do Lübecku. Mezi 22 cestujícími seděl i desetiletý Petr Zimmermann. Čekali jsme několik hodin. Pořád nám opakovali, že letadlo ještě nepřiletělo nebo se opravuje, a tak jsme museli čekat. Nemyslím, že bychom se báli, alespoň já ne, a má sestra nejspíš taky ne. Nemělo moc ponětí o tom, co se vlastně děje. Pro Erwina Eddyho to byl toho dne už třetí zpáteční let. Byla chladná a vlhká noc. Cestující letěli poprvé v životě. Když jsem se vracel zpět z Berlína, bylo po letové stránce vše v pořádku. Vzlet proběhl normálně, nic se nedělo, dokud jsme se nepřiblížili k Lübecku. Řekli nám, že je celý pod mraky a kam až ta oblačnost sahá, do jaké výšky, od povrchu letiště. Další instrukce zněly, abychom klesali a pokračovali vizuálním přiblížením. Jenomže když jsme vylétli z mraků, byla všude černočerná tma, nikde žádné světlo. Prostě vůbec nic. A pak jsem zaslechl takové lehké zaškrábání a o chvilku později další, silnější, a pak znovu. Ty stromy tam bohužel sahaly do výšky 60 až 90 metrů. A my jsme do nich narazili. Přidal jsem plyn, jak to jen šlo, ale už jsem to nezvedl. Jediné, co si pamatuji, je ten poslední hlasitý zvuk a pak nám vybuchlo palivo. Dál už si pamatuji jen to, že jsem ležel na znak, na zádech, na zemi, díval se nahoru na oblohu a viděl na ní všechny hvězdy. To bylo směšné, protože bylo úplně zataženo. Já je ale viděl všechny. Petra Zimmermanna vytáhli z trosek ostatní spolucestující. Nedokážete si představit, jak to bylo strašné, ten totální chaos, ta bezmoc. Všude kolem se válely trosky toho letadla. Letadlo hořelo, byl tam strašlivý zápach. A nejhorší ze všeho byl ten, který páchl jako čevapčiči. To bylo pečené lidské maso. Petrova matka a sestra z havárie nevyvázly živé. Takové nehody se ale děly jen zřídka. Vzdušné zásobování nemohlo nic ohrozit. Zvláště poté, co při něm vzniklo zvláštní spojenectví. Pro svého dávného přítele začal tvrdě pracovat Walter Riggers, bývalý seržant Luftwaffe. Pořád tomu nerozumím, jak za námi mohli tak brzy po válce přijít a vyzvat nás, abychom pro ně pracovali. Nechápu, jak na ten nápad vůbec přišli, že by to mohlo fungovat. Prostě nevím. Říkal jsem si, ten chlap je přece Němec. Létal pro Luftwaffe s jejich letadlem. A teď je najednou v mém letadle? To je přece ten chlap, co proti nám štval nepřátelské stíhače. Co organizoval transporty. Ten, že je teď tady? Bože, ten svět se nejspíš na dobro zbláznil. Skutečně nám důvěřovali. Věřili nám a my jsme je nesklamali. Když nám řekli, dělejte něco, tak jsme to také udělali.
Ti hoši byli vážně dobří. Americký systém pochopili velice rychle. Bylo to dobré partnerství. Skutečně to fungovalo. Ano. A americký letecký průmysl dodával stále větší a větší stroje. Obři, jako byl typ C-74 Globemaster, unesli až 25 tun. Stejně tak i z brusu nový C-97 Stratofreighter, ten vydal za 8 dakot. O velikonoční neděli roku 1949 strhl generál Tanner ve vzdušném zásobování rekord. Během jednoho dne uskutečnilo celkem 1383 letů a do města bylo dodáno 13 000 tun materiálu. Bylo dosaženo kýženého cíle. Při rozhovorech na nižší úrovni v rámci Organizace spojených národů v New Yorku bylo brzy jasno. Vzdušná pomoc zahambila Sověty. K velké úlevě Rusů byl Clay 3. května 1949 povolán zpět do Ameriky. Začali o něm tvrdit, že dostal vyhazov. Ruské zprávy se samozřejmě nezmínily o tom, jak byl v New Yorku přivítán se vší slávou. Znovu zvolený prezident Truman, nyní titulovaný silný muž studené války, vyznamenal Claye medailí. To vyznamenání patří americkým vojákům a především našim statečným letcům, kteří zásoby do Berlína dováželi. Za každého počasí, za minimálních bezpečnostních standardů a někteří za úspěch našeho snažení dokonce položili i život. První bitva studené války je u konce. Sovětská vozidla přestávají blokovat Berlín a dávají tak znamení k volnému vstupu do města. S otevřením jeho bran se začíná psát i nová kapitola studené války na německých silnicích. Pouhých 10 měsíců a 23 dní poté, co byly od hlavního města odříznuty pozemní komunikace, se z Berlína stává destinace číslo 1. Je to triumfální vítězství mužů, kteří Berlín zásobovali ze vzduchu a jeho obyvatelstvu dodávali potraviny, zatímco jej svírala železná pouta. 12. května 1949 krize končí přesně tak, jak začala, bez jediného výstřelu. Na letišti Tempelhof mají možnost poděkovat letcům i děti. Ze západu začala přijíždět nákladní auta, taková ta určená na velké vzdálenosti. To první, co přivezla, byly hromady a hromady pomerančů. Řekl jsem svému kamarádovi, pojďme tam dolů k dálnici, kudy přijíždějí, možná budeme mít štěstí. A oni tam házeli pomeranče dolů lidem. V té době byl každý pěkně zabalený do papíru. Některé děti měly štěstí a podařilo se jim nějaké chytit. Já ale žádný nechytil, ani můj kamarád. A tak jsme se vraceli domů opravdu smutní, tak, jak to děti dovedou. Měly to být přece moje první pomeranče. Pak jsem ale vešel do kuchyně a nemohl jsem uvěřit svým očím. Na stole ležely dva pomeranče, krásně nakrojené jako květy leknínu. Když vzdušné zásobování Berlína 31. srpna skončilo, byla pomocí něj do města dopravena celkem 1,7 milionu tun paliva a potravin. Pravidla studené války byla dána. V Evropě se během ní nikdy nemělo střílet. Německo se rozdělilo na dvě poloviny, komunistickou a kapitalistickou. Studená válka začala v rozděleném Berlíně a tamtéž také o 40 let později skončila. České znění připravili Petra Tišnovská, Michaela Šimonková, Ota Jelínek, Tomáš Potůček
a Zbyšek Horák. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2007.